Takže čus, vítám vás u mého druhého videa ze hry World of Tanks. A co jsem si v tomhle videu pro vás připravil? Takže připravil jsem si pro vás tank Tiger. No takže, jak začít? Výdrž má 1500, což je o něco málo více, než mají ostatní sedmičkový tanky. V peči 8.8 byl odebrán ten nejsilnější motor, který měl, myslím, 850 koní, tady ten už má jen 700. Teď už to nejezdí tak rychle, ale zase zvýšili otáčení o 2 stupně, což taky je celkem dobrý. A hlavně, co je nejlepší změna na tomhle tanku, že zvýšili rychlost o 2 střely za minutu, což je úplně parádní. Teďka tenhle ten tank může rozstřílet úplně v pohodě na dálku skoro všechno, co probije. Jako penetrace je úplně parádní, 254, dá se s tím probít i 8, probil jsem s tím i S8, ale tak ta super pancíř zrovna nemá. Tady ten tank, jak je na tom s pancířem, no 100 mm, není to moc sklopený, no je to prostě, no moc to nedýngá takhle, je to prostě, probíjejí vás skoro každou ráno, je to štěstí, když něco dýngnete. Když budete sidescrapovat, což znamená, že budete stát u zdi a budete vyjíždět bokem, nějak takhle, po takovýmhle úhlem už to probíjí. Takhle když vyjedete, tak dingáte opravdu hodně, měl jsem s tím 4000 potenciální poškození, což je celkem dobrý. Tak běž, ještě tam má taky 100 mm, no je celkem problémy někdy prorazit, protože když to trefíte, nevím kam teďka, jakoby kolem toho děla, takhle, někdy to dingá i tady a tady, ale většinou to probíjí. A když tak vyexpot ještě tady ta malinká kopulka, která, no jde to trefit, ale chce to zaměřit pořádně. Jinak weak spoty tady do kulometu, nebo tady to má řidiče a tady to hoří. Prostě když trefíte většinou třeba ISK, to s ISkem, když trefíte Tigra sem, hodně často hoří. Jinak do boku jsou papírový to. Tady no, tady ze zadu můžete střílet sem, tady máte taky možnost ho zapálit. Jinak do boku je bedna s municí, takže ho můžete zabít na ránu, když mu dáte bednu s municí, když mu bouchne, jo. Jinak posádku tady mám celkem slabou. No tak vyexpil jsem to teďka nedávno. Oproti Lorrainovi třeba tady mám už 2 skilly, no. Nic moc. Takže já se ještě přihodím binokuláry. Abych taky něco viděl, protože s tím Tigrem musíte hrát trošku za kempeně, no. Já s tím někdy jezdím i do útoku a sidescrapu, protože se to jako, ještě dám tohle. Rychlo zaměřovák tady mám protože to dělo celkem dost dlouho zaměřuje. 27 zaměření, to je celkem dost dlouho. Rozhodně zaměřují i rychleji, nějaký jsou ještě horší na tohle. Takže pak binokuláry, to je, no, abych si mohl spotit někoho, kdyby nebyl scout a ten nechal zaměřovat, protože to pomalu zaměřuje. Tak jdem na ten replay, nebo respektive na bitvu. No tak jsou to 8čkový týry,
No, uvidíme, co se dá dělat. Jinak bych měl probít skoro všechno. Kromě té AT-15, ta je na dálku celkem blbě prostřelitelná. Už nemůžu mluvit. No. A IS-3, no tak to taky je celkem blbě průstřelná. IS-3 je průstřelná, když je nauhovaná. Když má třeba takovýhle úhel a má ty plochy rovný. Jo, to pak jde úplně až moc dobře prostřelit, protože má to efektivní pancíř jenom když je rovně k vám. Jinak prostě ten pancíř je úplně k ničemu. Prostě vás budou s IS-3 probět každou ránou. Ale tak to o tom zase jindy tohle je video s Tigrem. S IS-3 možná budu taky dělat video, až vyzkoumám. Zatím mám vyzkoumaný KV-1S. Si taky možná budu dělat replay nebo video, jak chcete. Říkejte si tomu, jak chcete. No, tak jedu sem do téhle kempící pozice. Budu tady se snažit odstřelovat, co se bude. Nebo takhle. Co tam pojede, no. Ale tak to snad ubráníme, mám tady 8 PTčko. Uvidíme, no. Já teda nerad kempím. Nebo jako chvilku jo, ale pak mi to přestane bavit. Jsem omylem si se rozjel trošku a deaktivoval jsem binokuláry. Jinak binokuláry nesou, když tak k tomu, že máte 25% k tomu, že můžete vidět jakoby do 500 metrů 20, takhle. 25%, že můžete vidět, že vám to zvýší dohled do 500 metrů o 25%. Vlastně to víc. To je 34, to se může stát. Nebo 400 to Jinak, jak jsem už říkal v garáži, tak ubrali ten motor a Tigr je tedy o dost pomalejší. Opravdu je to strašný, jak mi odebrali ten motor. Jede to opravdu hodně pomalu. Hlavně do kopce. To je úplně něco hrozného. Do kopce to jede strašně pomalu. Někdy se mi zdá, že nejde vůbec, ale samozřejmě to jede, ale je to fakt úplně brutálně pomalý. Tady IS-3 kdyby vyjel, ale nevypadá to, že by si ji chtělo. Ten Indian Panzer tam schytá možná. A jenom mi tam rychle střelil za 300. Ale co zacouvá. No tak, tady ta mapa je taková špatná pro Tigra, protože on buď to potřebuje odstřelovat a tady na té mapě se moc nedá. Protože to je prostě taková kopcovitá mapa, no. Když si taky mít tamhle můžete střílet tady na ty tanky, jenže oni nejsou větý, tak je prostě nemůžete nijak trefit. Co vím, tam pěkně strašil za 900. To bylo. Ta 29 je asi do kopce. Tady pojedu na šupu. A budu doufat, že mě někdo netrefí. Protože jestli jo, tak to je špatně. To je 29. Doufám, že mě ten Indian Panzer mě asi moc nepokryje. A aby ho mohl to rychle, on si mě ani nevšímal. No, nevšímá si mě, už jsem mu dal 2 rány, on do mě ani jednu.